Čau, já jsem Nikos a zdravím vás u dalšího vlogu a dneska to bude vlog ze zápasu AZ Havířov proti HC Aquatec Orly z Hnojmo. My jsme na ledě z Hnojma prohráli 5-0, takže dneska na naší domácí půdě v Gas Control Areně určitě máme co vracet. Já vás nebudu nějak zdržovat, užijte si dnešní vlog a samozřejmě hoďte like, budu moc rád a zatím ahoj. Dneska jsem si říkal, že vám hodím něco z cesty trošku, takže jdu na zastávku, krásně nám prší, takže celý zmoknu a uvidíme se asi před stadionem. Pojď! Pojď! Jej!
Ne, prosím. Tady mi to nestaví. Dobře. Dáme gola ve Štírek. Dáme gola, dáme gola. Dáme gola ve Štírek. Ve Štírek. Ve Štírek. Dáme gola ve Štírek. Dáme gola, dáme gola. Dáme gola ve Štírek. Matouš Hrubec.
Závodní hráč číslo 69, Gorčík Sebastian. Čekaj. Kolik fanoušků by bylo v kotli? Zawidzą! Bam! Zawidzą!